Ahoj, já vás vítám u dnešního videa. Dnešní video je přečteno za říjen 2023. Budeme tady mít tři knížky, jednu teda ve fyzické podobě a ty dvě jsem přečetla v elektronické podobě. Nebudem to asi dál nějak okecávat, pustíme se rovnou do toho. Doufám, že se vám dnešní video bude líbit. A to bude všechno, pustíme se do tvojí první knížky. Tak a jako první knížku tak tu mám N ze Zeleného domu. Napsala to autorka Lucy Maud Montgomeryová. Já bych tento příběh řadila jako do klasické literatury. Myslím, že i na některých školách se to může řadit jako do povinné maturitní četby. V mém maturitním ročníku jsme to tam teda zařazený nebyli, takže se tím nejsem úplně 100% jistá. Ale o čem teda nám knížka vypráví? Vypráví nám příběh o N, která ze začátku jí umřeli rodiče, nebo to tam úplně na začátku není popsaný, ale abych se tam dostala k tomu takhle, že celý život žije u pěstounů a pak nebo v dětském domově. Právě z toho dětského domova si ji adoptují sourozenci Matouš a Marila, ale tam dojde takovému nedorozumění, protože Matouš s Marilou chtěli chlapečka si adoptovat. Ale poslali zprávu do toho dětského domova a právě v té zprávě se to nějak zkomolilo a prostě v tom dětském domově se dozvěděli, že chtějí děvčátko. Takže jim poslali děvčátko a Matouš jde vyzvednout chlapečka na vlakové nádraží a když přijede na to vlakové nádraží, tak tam má holčičku. Samozřejmě, že jí tam nechce nechat přes noc, tak ji nabere a veze jí domů. A ona, N, právě Matoušovi celou tu jízdu vypráví různý příběhy, furt s ním komunikuje a Matouš, ona se prostě získá jeho srdce a on už jí nechce pustit nebo nedokáže jí říct, že vlastně došlo k nedorozumění a že on jí bere domů jenom přes noc, aby přes noc nebyla na tom vlakovém nádraží. Když pak ovšem dojedou domů, tak Marila se toho neštítí a rovnou to vpálí prostě Matoušovi, jak to, že přivez děvčátko místo chlapečka. Matouš řekne, že na vlakovém nádraží prostě chlapeček nebyl a bylo tam jenom tohle děvčátko. N je z toho samozřejmě zdrcená a Marila se teda dohodnou se tak, že si tam N nechají na zkoušku a uvidí, jak to s ní bude fungovat a podle toho se rozhodnou, jestli si ji nechají nebo ne. Stane se tam pak jedno takové nedorozumění se šperkem, to se vyřeší a N si nechávají. N pak je tam popisováno, jak si prostě získává okolí v Avonle a ty sousedy, jak ji přijímají jako novou členku do jejich sousednické komunity. Samozřejmě, že si N získá novou kamarádku, nejlepší kamarádku Dianu, s tou vymýšlejí různý příběhy a pak společně jdou do školy. Ve škole se N vlastně najde. Tam se stane taková událost a ta událost jí přinese jejího největšího rivala na celé školské léta a tím rivalem bude Gilbert. A takhle bych to asi nechala, je to rozhodně perfektní knížka, přečtěte si ji. Teda upřímně za mě mi přišla taková zdlouhavá, nebo nemohla jsem se do ní dostat, protože byla krásná, to o tom žádná, ale přišlo mi, že se tak jako nějak vlekla, nebo nevím, jak to popsat, ale rozhodně ji doporučuju. Jako druhou knížku tu mám, nebo tu, jako druhou knížku v měsíci říjen jsem přečetla Miluju tě, Jason Tore a napsala to Ella Macy. Tato knížka nám teda vypráví o hlavní hrdince Olive a o hlavním hrdinovi Jasonovi, jako vypovídá z názvu knížky. Olive je spisovatelka, nebo i je to studentka vysoké školy, ale napsala bestseller. A ten bestseller jí, nebo Olive právě oslovilo na filmové studiu, že by ten její bestseller chtěli sfilmovat. Ona na to kejvne a jako hlavní hrdina
její knížky by měl být právě Jason. A oni s Olive a Jason mají už jakoby nějakou společnou historii, protože Jason dřív bydlel ve stejném městě, jako bydlela Olive. Ale nejen to, Jason byl nejlepší kamarád Olivy na staršího bratra. A Olive do něj byla dřív zamilovaná. V tom pubertálním věku právě vymyslela plán, jak se dozvědět, jestli je do ní i Jason zamilovaný. Takže mu psala mu SMSku z kamarádčinního telefonu, ale úplně ten její plán nedopadl, jak si představovala, dozvěděla se vlastně, že jí asi Jason nemá rád, tak jak si myslela. A proto se jakoby tak trochu, ona k němu ztratí takový ten cit. Ovšem pak se Jason nám stěhuje z toho jejich rodného města do LA, myslím, nebo do Hollywoodu, ale LA je v Hollywoodu, že? Nebo Hollywood je v LA. Never mind, pokračujeme. Právě tam se Jason odstěhuje. A teda přesuneme se opět do současnosti. Olive napsala ten bestseller, tu knížku, a tím hlavním hrdinou, nebo ona se inspirovala právě touhletou svojí dětskou láskou, kterou chovala k Jasonovi. Takže když se dozví, že hlavním hrdinou by měl být Jason, tak to úplně zapadá. A nejdřív si to nechtějí přiznat, nebo nejdřív je to takový mezi nima jako takový kamarádský vztah, ale potom to rozkvete nebo dospěje jim něco víc a tak dále. Co bych k tomuhle, k téhle knize řekla? Nebyla špatná, ale nebyla asi úplně ani dobrá. Nějak se mi v půlce přestala líbit. No hlavně se mi v půlce, nebo takhle, četla se mi dobře. Do půlky se mi četla dobře, protože nějak mě to chtělo. V půlce už trošku to moje nadšení opadlo, ale na konci to úplně mě tak trochu ztratilo. Protože mi přišlo, že ten konec je hrozně překombinovaný. Já úplně tady nechci zabředávat do nějakých spoilerů, ale ten konec za mě tam se stalo, mohlo se to vyřešit, já nevím, jedním dilematem. Přišlo mi, že řešej tak 4 dilemata najednou. Z toho jedno to dilema bylo jako docela za mě závažný, nebo ta zápletka, která na konci byla, aby vzniklo to rozuzlení a mohla knížka skončit, tak za mě jedna ta zápletka byla vážná, jako a úplně se mi nelíbilo, jak to ta autorka vyřešila, jak tu zápletku rozuzlovala, protože pokud se v tomhle někdo setká, nebo s tímhle někdo setká a přečte si tu knížku a jak je to v té knížce vyřešeno a řekne si, takhle je to normální, tak to nechám i takhle já. Ne, takhle to není normální a takhle by to nikdo neměl přecházet. Jako za mě, mně se to nelíbilo, ten konec. Ale jako, je to jenom můj názor, že? Takže přečtěte si to, udělejte si na to názor sami a pak mi rozhodně dejte vědět do komentářů. Třetí knížku, kterou jsem přečetla v říjnu 2023 a poslední knížkou, kterou jsem přečetla v tomto měsíci, tak ta se jmenuje Zvraty osudu od Sabriny Jeffries. A je to ze série Ve vodovi muži a 4. díl konkrétně. Hlavními hrdiny je tu Dominic a Jane, kteří byli dříve, když Jane bylo nějakých 17-19, zasnoubení. Bohužel se začalo v společnosti proslýchat, že Dominic je lovec věna, že prostě Jane je zasnoubený jenom proto, že Jane je, jakoby, má zdědit velké mění. A Dominic právě byl vyděděn svým bratrem, Vicomtem. Takže Dominic vymyslí plány, jak protože on Jane skutečně miluje a nechce, aby se prostě, protože co Dominika čeká za budoucnost nyní, tak to je, že on bude pracovat jako policista a jako policista nebude mít velký peníze a bojí se, že když si ho Jane doopravdy vezme, takže i její rodina Jane vydětí. A tohle jako Dominic nechce, je tuhle budoucnost pro Jane. Takže vymyslí plán, jak prostě
vymyslí plán, jak zrušit to zasnoubení. Ale ne, a nesmí ho zrušit Dominik, protože když ho zruší Dominik, tak si celá společnost pomyslí, že už Jane něco měl, dosáhnul toho, čeho chtěl od Jane a odkopnul jí, protože už prostě nemá tu hodnotu, kterou v tu historii jako by ženy měly mít, chápem se. Doufám, že se chápeme. Takže to zasnoubení musela zrušit Jane a aby tak toho dosáhnul, tak přesvědčil Janeinu sestřenici Sarah, myslím, že se tak jmenuje, a přesvědčil jí tak, že jí bude dělat tu ale ta Sarah s tím souhlasila, jo? Že bude dělat jí milostné návrhy a ta Jane kvůli tomu zruší to jejich zasnoubení. Tenhle plán se jim vydařil, ale ta Jane na tu schůzku, o kterou měli Dominik se Sarah naplánovanou, aby jí Jane viděla a aby právě kvůli téhle schůzce zrušila to jejich zasnoubení, tak viděl i Dominikův bratr, s kterým byli rozhádaní, a ten Dominikův bratr ho vyděděl, ten teď nevím vůbec, jak se jmenoval. Dominikův bratr, starší, si vzal pak tu Sarah, tu sestřenici Jane, a přesouváme se teď zase o nějakých 10 let, o 9 let dopředu, nevím, tohle byla prostě minulost v té knížce a teď se přesouváme jakoby do budoucnosti nebo do současnosti v té knížce, o 9 let dopředu. Sarah je vdovkyně, takhle se to určitě neříká. Jo, je vdova. Je vdova po Dominikovém starším bratrovi, který nevím fakt, jak se jmenuje. Protože si ho vzala a on umřel, takže titul přešel na Dominika, takže Dominik je nyní vikont. Jenomže Jane je nyní zasnoubená s někým jiným. Ona 9 let čeká na toho Dominika a když konečně se ten Dominik, jako by dá se říct, že rozhoupe, že by to šlo, nebo prostě nerozhoupe, on zdědí titul potom svým starším bratrovi, takže už by se jako by o něm ve společnosti neříkalo, že je prostě lovec věna. A navíc, když už po tý jako by 9letý práci toho policejního strážníka si založil detektivní kancelář, která mu vydělává docela slušný peníze, tak by se už o něm neříkala, že je lovec věna, tak ona je zasnoubená s někým jiným. Aha, háček. No. A Jane je právě na návštěvě u té Sáry. Jenomže ta Sára se ztratí, zmizne. A Jane začne pohřešovat. No a ejhle, Dominik bydlí kousíček, protože ta Sára je vdova potom Dominikův bratr. Já myslím, že se úplně z toho mýho popisu ztrácíte, takže si to nikdo stejně tu knížku nebude chtít přečíst. No nevadí, pokračujme. A bydlí jakoby v tom jeho baráku a Jane byla u ní na návštěvě. Takže když tam Dominik přijede, tak jsou vlastně ve stejném baráku. No a právě jak Jane začne pohřešovat, tak poprosí Dominika o pomoc, protože Dominik je léta vykonával práci policejního důstojníka nebo nějakého policejního strážníka a pak si po 5 letech, co vykonával práce takhle policie, si založil detektivní kancelář, takže se v pohřešování lidí vyzná. Takže ho právě poprosí o pomoc a začnou si to spolu vyříkávat. Necháme to takhle, stejně myslím, že jsem vám řekla celou knížku, nevadí. To už ale, jestli mě sledujete, tak jste na to ode mě zvyklí. Tak jo, a to je pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám dnešní video po nějaké dlouhé době líbilo. Je to tady přečteno září jen 2023, takže mám nějaký půl rok zpoždění, ale lepší pozdě než nikdy. A doufám, že se vám tyhle tři knížky líbily. Budu ráda za like, nějaký komentář nebo odběr. A to je pro dnešek všechno. Ahoj a zase u dalšího videa.